Tak jsme po dalším kole krajského převodu KP Vysočina junioři. Jedeme z Nového Města, zapadaného Nového Města a vezeme si 2 cenná vítězství a tabulka je zamotaná. A myslím si, že jsme rázem na prvním místě a prosím o zhodnocení dnešních výkonů blokaře Indio Vacka. Tak určitě to nebyl špatný výkon, i když ten začátek tam nám chybělo to štěstíčko a jak říkám, prostě ta odměna tam byla. Tady máme pro kolegu, byli jsme v KFC u námořníka. Kup fajných cikánů. A jak říkám, prostě šli jsme za tou odměnou a ty body nám tam padaly, ale to štěstíčko tam chybělo. Jak byste zhodnotil to cenné vítězství v tom tiebreaku? Tak určitě to hodně týmu pomohlo. I když nějaký ty bodičky se nepovedly, třeba Pazdy nepodal, tak to zamrzí, ale nakonec jsme to uhráli, i když ta koncovka to bylo trošku vyšperkovaný, no, ale nakonec jsme to uhráli na 15-4 a jeli jsme domů, no, i když jako, ale ten pocit z toho, ten prostě, já to ani nedovedu popsat, jaký to byl pocit a tak určitě, no. Za 14 dní čeká poslední turnaj na domácí palubovce a s jakými pocity a s jakou vervou do toho půjdete? Tak určitě s největší barvou a jak říkám, prostě bude to výhoda, budeme hrát doma, nepojede se tak daleko a pojede se vlastně jenom k nám na halu, že jo? A to je vždycky výhoda. Co byste chtěl říct, jako jaký je to sport? Tak určitě je to dobrý sport a jak říkám, když se hraje sport, tak se hraje sport a při sportu se nemůže koukat na to, jestli někdo nehraje sport, že jo? Prostě všichni hrajou sport. Tak jo, děkujeme a uvidíme se za 14 dní.